látky připravené do akce, Ridere. Pane! Bezva! Čeká nás sněhová záchrana na ostrově Sunny Slope. Sníh? Na tropickém ostrově? Přesně. Pan Porter a Alex jsou zapadnutí v horách. Musíme je najít a dostat je dolů. Robopse, vezmi Everestinu rolbu a zamiř k ostrovu. To jsou krásné sněžnice, dědo. Na co si budeme hrát? Je to hra zvaná Dolů na pláž. Je to velký otevřený prostor, tam nás klapky najdou. Bezva, já první. Wow! Hele, dědo, já lyžuju! Opatrně, Alexi! Jejda! Nashledanou, krokodýle! Alexi, musíme zpomalit! Myslím, že nemůžu, ale je to sranda! A je, míříme k útesu! Mám zapnout brýle! Vidím Alexe a pana Portra, blíží se dolů z kopce! To snad ne, vypadá to, že jedou přímo k útesu! Everest, vezmi rolbu k úpatí útesu a udělej velký sněhový polštář, rychle! Rozkaz! Pěkně měkký a právě včas. Alexi, pane Portre, jste v pořádku? To bylo super! Dáme si to znovu? Odvezeme vás do tlapkátoru, kde je teplo. Nejlepší mrazivé táboření, co jsem kdy zažil. Díky tobě a odvážným tlapkám, Ridere. Není zač. Máte-li problém s počasím, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připravené do akce, Ridere. Pane! Díky, že jste přiběhli, tlapky. Čikoleta uvízla v Jakeových rodinných hodinách. A ty se řítí z kopce se sněhovými koulemi v patách. Everest, sjedeš z kopce a pomocí drapáku hodiny zastavíš. A Rocky, drapákem dostaneš čikoletu z hodin, aniž bys je rozbil. Protože pro Jakea moc znamenají. Jedeme na zelenou! Ridere, slyšíš mě? Vidíme hodiny. Pohybují se rychle, musí to být zběsilá jízda i prostatečnou slepičku, jako je čikoleta. Sněhové koule je dohánějí, můžou rozbít hodiny. Ne, když jsme tu my. Ručička hodin je skoro nahoře, tím se otevřou dvířka. Rocky, až se otevřou, musíš zkusit sáhnout pro čikoletu. Koule i tak Jakeovy hodiny trefí. Ne, když zařídíme, aby vrazili do sebe. Everest, odtlač levou, Rocky, ty pravou. Jo, zabralo to. Teď se musíme dostat přes ty muldy a chytit hodiny. Ridere, zvládnu to rychleji na snowboardu. Výborně, Everest. Rocky, posuň ručičku, aby ukazovala nahoru. Tak jo, spraveno. Teď pustíme ven čikoletu. Už bylo na čase, abys vylezla, čikoleto. Jde vám to fakt skvěle. Děláte z prázdné louky moc pěkné místo. Třeba malý park. Super, tenhle ptáček už si tu našel domov. Paní Margery, co je? Ahoj, mám celý pozemek samou díru, Ridere. Nedá se nikam jít, aniž bys do nich spadl, což je přesně, co se nám s Maynardem stalo. Už jedeme, paní Margery. Ahoj, jak ráda vás vidím. Kde je Maynard? Tam u toho stromu. A je, strom se na Maynarda zřítí. Rocky, hned ho vytáhni. Maynarde, tlapku! Chyťte se mého prkna. To se mi líbí. Sky, spust se dolů pro Rabla. Provedu, Ridere. Jak si stojíš, Rable? Nemám problém.
ale domem už si tak jistý nejsem. Jediné, co ho drží, je malý kousek hlíny. Ale Ryderé, takhle to přece nejde. Jak mám žít v šikmém domě? Posuneme ho. Kam? Na perfektní místo. Na starou louku, co jsme uklidili. O, to zní skvěle. Zvedni ho, Robopse. Robopse, můžeme letět. Opatrně, opatrně, v klidu. Teď ho můžeš spustit. Zvládli jste to? Zvládli? Až nafoukneme všechny balónky, budeme připravení na... na hostinu. Oh, kdo nám vyházel jídlo? Podívej se, teto. Létající krocan. Co? Je čas zavolat tlapkám. Paní starostko? Ryderé, Čikoleta je moc smutná a skákací krocan nám uletěl. Uletěl? Už ho vidím. A vidím ještě něco. Kotě starosty Hamdingra. Jdeme na to. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Ryderé, blížím se ke krocanovi. Skvěle, jsme za tebou, Sky. Ryderé, vidím spodní část létajícího krocana. Popadnu ho hákem a stáhnu ho na zem. Fajn, ale nejdřív zachráníme kotě a až pak krocana. Chasey, vypust síť. Ruf, ruf. Síť. Ryderé, dívej. Ještě hák nevystřeluj, jsou tam další koťata. A teď chytit toho krocana. Haf, hák. Mám ho. Výborně, Sky. Tak jo, letíme. Ať nejsme pozdě na večeři. Ryderé, chci ti poděkovat, že jste mi zachránili koťata. Nemáte zač. Kdykoliv vám uletí obří krocán, stačí štěknout o pomoc. Vítejte na závodu v surfování v Adventure Bay a vítěz získá tuhle krásnou trofej. Připravit? Pozor, teď! Zvedl se vítr, ale možná až trochu moc. Pozor! Bezva! Tohle se mi fakt líbí! Drž se, Čikoleto! Už se ženu! Ten divný supersilný vítr se zjevil z ničeho nic. Co se to tam jenom děje? Pomoc! Ty jo, musíme jim pomoct. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Zumo, jsem tak ráda, že tě vidím. Ahoj, Katie. Vydrž, já tě za chvíli rozmotám. Haf, haf! Kruh! Díky, Zumo. Odvážné tlapky, díky bohu, že jste tady. Paní starostko, pomůžeme vám. A teď se pořádně držte. Ryderé, Rocky, děkuju, že jste mě a mou Čikoletku zachránili. Podívejte, surfuju na stožáru. Fajn. Připravit? Pozor, teď! Ale ne! Mám tě! Paráda! To bylo super, Sky. To je nejdivnější vítr, co jsem kdy viděl. Odkud se asi bere? Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.